lidskost těm lidem pomoci, protože jim tam možná hrozí smrt rodinným příslušníkům. Oni přeci dobře věděli, co jdou dělat, proč to jdou dělat, a dělali to za peníze, které byly nadstandardní. Jejich sousedi brali 5 000 korun, kdy oni brali 1 500 dolarů, až 3 000 dolarů. Čili my jsme fair, nemáme žádný vztah. A jestli chcete nové problémy, podívejte se, ti kosmonauti, co přistáli na těch panelákách v 11. září, to nebyli žádní hlupáci, to nebyli žádní lidé, kteří byli chudáci. Ti vystudovali v těch zemích západní Evropy a potom přiletěli. Teď mluvíte o útoku na newyorská dvojčata. A ten chlapec, který tady znásilnil tu sestru na soud řekl, že ji neznásilnil. No, soud řekl, se mu to nepovedlo, takže ale určitě. Soud řekl, že nic takového neprokázal, ale mluvil o tom, že to je možná nedorozumění. Dobře, soudu nevěříte? Nedorozumění bylo i na tom Teplicku, na tom Terezínsku, že jo, když tam ten Syriec znásilnil tu dívku. Prostě vy tady pořád bagatelizujete ty problémy, jako by nebyly. Znovu opakuji, my jsme představitelé politiky a občanů České republiky. My máme pracovat v zájmu občanů České republiky. Nějaký Afgánci, kteří spolupracovali a dostali za to královsky zaplaceno, na svůj vůbec nezajímají. Já nic nebagatelizuju, ptala jsem se na nějakou elementární lidskost, na ten lidský přístup. Pane Luzare, váš názor, jak hodnotíte operace i to, že je skončena?